projekt Nevědomý fanoušek je společným projektem Českého rozhlasu Radiožurnál a nadačního fondu Českého rozhlasu Světluška. A tentokrát jsme zažili úžasné utkání FC Viktoria v Plzeň s Karvinou. A je to poprvé, kdy jsme mohli po té nešťastné covidové době opět zpřístupňovat mainstreamové sporty zrakově postižených. Dnešní zápas tady v Buzan Areně bude věnován pro nevidomé fanoušky. V každém snažení Kajambův centr zblokovaný a bude to roh, o kterém vám teď budeme vyprávět ve speciálním přenosu Českého rozhlasu. Nebezpečný centr do pokutového území. Já mám degenerací sítnice, to znamená, že jako hřiště vidím. Vidím zelenou plochu. Tu a tam, když hrajou v bílých dresech, tak vidím i ty hráče, ale to, co se děje dál nebo balón, tak to už pro mě je jako matný, jo, velmi. 1-0 vede Plzeň po té, co Chorý proměnil penaltu. Ani komentátoři se snažili nám to přiblížit k našim potřebám tak, aby jsme tomu rozuměli. A tohle zpracování vypadalo, že by mohlo být od Chorého rukou nakonec rána. Bylo to pro mě něco, co jsem ještě nezažil. Je potřeba nejenom Českému radiožurnálu, ale i Světlušce a Viktorii Plzeň poděkovat za tuhle tu báječnou příležitost, kterou pro nás zrakově postižený nachystali. Fanoušci byli dneska nadmíru spokojení a pro nás to byl trošku unikátní zážitek, protože jsme tady měli opravdu jako skalního fanouška a ten chodí na každé domácí utkání a tentokrát to pro něj bylo opravdu poprvé, kdy to zažil i s komentářem a odcházel spokojený a tím pádem odcházíme spokojení i my všichni, včetně komentátorů Českého rozhlasu Radiožurnálu.